funguje tak, že to, co závidíš, pak nechceš a naopak. Chtěl bys si všechny holky na obák, stejně bys si pak s nich nebyl pap, ale spíš vychováš. Lidi jsou tupí závist, patří těm, kterým se daří. Spoc si mocí do než tam nečí a závist ten komplex, pádem se dobře znám. To díky neschopnosti rozbíjí životy jako porcelán. Co a všichni lidí srdce nebolí, když srdce bolí a přijíždí, takže závidí. Ty krávo a krávo, krá lidi, další den najdeš pravého laku na klíčí. Čábel nosí bradu, chlapel nosí bradu nahoru. Vyzýmá těla, ale zároveň problému, soused za zůvodu. To ví to, co ty veslech, žij svůj život neser. Ukaž, jak se dělá podlo v prase, pojď! Prostý s názvem Ty někdy. A je tam všeho všude teď asi 10 členů. Jsem to já jako idea, je tam Rest, je tam MC Gay, a.k.a. Macy Gray. Je tam ten novej člen. Boy Wonder ze Slovenska, co vydal desku. Je tam Poly Garant, je tam, to jsou jako rapeři. A potom jsou tam producenti a DJs jako Phantom, Fate, Infi, Dubas a Kenny Ruff. Takže 10 prostě kmásků. Co tvoříme Pogárku. Prostě label, jakoby ty někdy vydáváme desky, máme teď 15. desku vydanou toho Boy Wondera a koncertujeme, máme web, prostě fungujeme na sociálních sítích a ano, my prdíme, kadíme. Prdíme, kadíme a tak. My jsme se potkali ve Student Agency autobusek. No, my jsme jeli, ne, my jsme se potkali tak, že já jsem vlastně s Fatem začal, jakoby jsem založil ten label, jako Idea Fate, prostě vydali jsme tam 3 desky a v podstatě potom se to začalo nabalovat v roce 2010, že jsem potkal Paulího Garanda ve Zlíně, jsem mu počoval prachy a říkal jsem mu, jakoby, prostě vrať mi, až budeš v labelu. A tak tam přišel Paulí Garant a potom tam nabíhal Rest vlastně, co začal dělat s Fatem desku, s mojím producentem. A potom tam přišel MC Gay. A vyjezd mezi tím a odešel. Ještě jeden člen, co se tam jenom ovřál trochu a potom odešel pryč. A vlastně teď naposledy ten Boy Wonder ze Slovenska, protože jsme chtěli samozřejmě upsat někoho ze Slovenska, aby to mělo jako meči a roství. Mezi tím vším tam se bude asi ty producenti. Producenti nějak, jakoby to... Kolem sebe Prahu má rád, tak co s tím uděláš? Vidíš si, co to je? Pošle ty do ruka, se po uličí kouboje! Neříkám, ale mám víno, nechoď s tím, mám prizorního syna, bude barková fena, a já přeci vím, mám na srdci rok, protože v Praze dobrý lidi jsou. A mám neříkám, ale mám víno, nechoď s tím, mám prizorního syna, bude barková fena, a já přeci vím, mám na srdci rok, protože v Praze dostaneš tam pobol. A běží doma splín, co dva jste měle splín, zežel hodinkový. A u ryba svojku, vítej se nemám čelicovou, pýtal šalej. Můj styl je hejperovej, a spadlý žužky, když mě tři líbej. Jsme kluci ze streetu, spoustu felů, jsem malý harant, hraju moderního hanku. Jak říká Beagle, mám výkaz celý díl. Zbourali tento fezovou, každý z těch Beagle. Já jsem byl třeba ve fázi toho, že jsem dělal něco s Paulí. Pepa byl ve fázi toho, že chtěl dělat svoji desku. A já jsme si řekli, že to třeba odložíme a uděláme něco společně jako label, že jsme tam fungovali 3 po tom, co odešel Ries. V podstatě to bylo jakoby, na bázi, že uděláme věc, no. No, ale že kluci dělali desky prostě Rest Paulí a jako už se to nějak jako točilo a tak. A to jsou ještě nějaký věci jako schovaný, no ale začali jsme prostě něco psát u Pavla ve Feltánu, v Liberci a mezi tím se přifelil Gay do labelu. Ahoj. Dal Maso a Zizi a zapojili jsme ho tam taky do věcí, že jo? A je tam taky Wonder, který se potom zase přidal jako do toho do ten, labelu. Ten tam má ve věci, Gay tam má asi 6. 5. A my tam máme v podstatě zbytek. A točilo se to třeba na 3-4 krát, jako na 3-4 sessions a už od kuléka. Celkem rychle se to, jakoby to vznikalo, že jsme vlastně premiér. Jako spontánně jsme si vybrali beaty, že jsme měli balík prostě věcí od producentů, od Kennyho, od Infiho, od Dubase, od Phantoma, od Fatea a nechtěli jsme prostě nikoho jiného a řekli jsme si nějak, jakože, nebo tak nějak z toho jako vyšlo to, že když už, tak už to bude prostě labelový a nebudou tam ani hosti, a ani jako producenti jiný. Cizí bylo, prostě, že to uděláme fakt jako made in ty někdy prostě. Že to bude label prostě a každý tam bude zapojený jako a nikdo jiný. A v
podstatě se to udělalo s takovým jako super obalem a vlastně co kdyby to byla, nebo já jsem k tomu tak přistupoval, že co když to bude poslední deska v podstatě jako labelová, jako společná. Jo, to je jakoby, nevím, teď si třeba nedokážu představit, že by se jako začalo nabíhat v únoru na další společnou desku. Jako. Spíš teď zase bude chvíli ticho jako po tomhle tomu jako. Ale jenom formátu. Chvíli, jako Pavel taky dělá na něčem. Já se bavím o tom, že jako společná deska, no. Nebude asi nějakou chvíli, ale teď se zase rozjíždí solo desky. Třeba za pár let na to dojde znova, bude to ještě lepší. Jsem na balkoně, podpaluju gramový a věřím, že do pěti tehdy jsem plemen. Dařím existenci, co nejedou na benzín, hodně spotřebovávají produkty tu zemský. Tak vem si, co všechno můžu vidět v jednom úhlu, nikdy to natočím a hodím to na YouTube, abys viděl, co všechno se dělá zachytit. Když se zastavíš, že zakoukáš, podíváš do Prahy, je to mocný, konečná i od konečná. Tady cesta bez domů, co musu konec má, jsem tam si nějaký ožral a pod okrama zaspívá. No poradně várkrát jsem to byl taky já, sleduju to z okna, pozoruju životy, někdy je to nuda, někdy zase divoký, vydržím na balkoně hodiny mimo kýt, mám mimo obyčejný hotel, nemůžu to vyfotit, sleduju ty okna, pozoruju životy, někdy je to nuda, někdy zase divoký, vydržím na balkoně hodiny mimo kýt, jen si bavím, když se zpírá, co si ho vyhodí, a serem tě, když vidím ty přivázaný před obchodem, anebo hospodou, a si ho schytnali skurvený páničky, který na vodku dohu zpátky za vodku jsou. Já se rád pozval na zbytek naší tour, která teďka potrvá ještě do konce května. Pak nás můžete vidět na seriálech jako Hip Hop Camp a podobně. Takže choďte na naše koncerty, termíny můžete vidět na soupisu termínu a podporujte naši delfíní farmu, kterou jsme založili s přítelkyní a děláme to, aby byli lidi zdraví. Jakoby samozřejmě projekt. Ty nikdy CZ, tam je prostě všechno. Ne, i na webu, točí se klip na závist, respektive dotočený, pustí se ven v neděli. Tuhle to neděli, takže. Takže to je čerstvá věc, která půjde. A plánujeme horu lesce ještě. Klip. A samostatně máte roztočený nějaký klipy? Spíš desky, jako spíš já třeba točím solo, Paulí točí solo, Rest točí solo, já začínám psát Gej solo točí v létě. Pivo. a prostě budou k tomu klipy, zatím se nic ne, jako netočí jako solově, ale už jsou prostě scénáře, Spielbergovi jsme volali a už to hrozně tam hrotí. DiCaprio přijede, že v 3. června snad přijede? V 3. přiletí. Tupak hologram. Takže tak. Takže super. Ty co prosíme tě divný, já prosím to hodinu letu tak divný. Pro, myslíš si co řekneš, než budeš prozvínat. Ty, co byli s tebou pro, a ty jsou proti jo. Rap jsem pro, na to pro, protože jsem proto ty toho by proto drž jo. Jsem pro, čistuj dní chci promiskují. S kororou a podpadkama nechat se hoří vypí. Co by to bylo ze život, kdyby se nebo. Pro všechny propitý noci, budatý starý jo. Jsem pro. Všechny moje kroky nemusí být zrovna profi. Když se něco posere, tak je to jedno moje drama.
pozitivní vlivy. Jenom my jsme si nevadili, jenom tím, že jsme jiný. Kdyby všichni byli stejný, dudou by se poražili. A tak se to, každý na můj prav, jo.